takový pozvání se prostě přijímá. Já nemám ani nějakou, jako to je prostě, jsem moc ráda, že tady můžu být a je tady strašně příjemná atmosféra zatím, takže jsem ráda, že jsem pozvání přijala. Vlastně ani ne, ono to je vždycky takový překvapení. Takže nemám, ale těším se, jako co padne, tak prostě padne a budem tomu čelit. Ježiš, to jste mě zarazil úplně. Asi měla, ale musela bych chvíli popřemýšlet. Jsem nervózní, ale těším se teda. Těším se, já jsem byla už asi na třech talk show jiných a musím říct, že tady se těším nejvíc. Je tady taková nejpříjemnější atmosféra, takže se těším. Jsem nervózní, těším se.